It's fucking. It's fucking. Oh my god. My god, it's fucking. What? Yeah, it's fucking. Yeah, it's fucking. It's fucking. Nope. Fucking dead. Oh my god. My god. Hides up the milk. Okay, man. Then buff it. Bratr. Vypíná se mi mikrofon. Je to špatný, ale nelaguje se to. Bratr. What? What? Vypíná se mi mikrofon. Je to špatný, ale nelaguje se to. Děkuji, se jsme dobrý. What? Musíte udělat subscribe buttony a follow buttony a tak?
Počkej, ale... Ej, what the fuck? What? Bratr, slyšíme se? Diko trole. Trolo Diku. Diko Vába Fete. Vába Fet. Počkej chvíli. Co to bylo? Haló? Haló. What? Baba Fett. Zkus dát library nebo feed. Co? Library nebo feed, zkus dát. Slyšíme se? Diko trole. Trolo Diku. Diko... Ti to nemluví. Baba Fett. Počkej chvíli. No až teď. Já se slyšel dřív. Hey my god. Nějaký titul? Co? Jo, tam ty. Něco jako my first stream. Ti to nemluví. My first stream, motherfuck. Já se slyšel dřív. No dobrý, až tam dopíšeš, tak nic nedělej.
Hej, motherfucker, laguje se mi myška. Zajvaus? Se píše jinak, budu vypadat jako troll. Se píše. Zephyrhouse. Jo, ale dohromady. Mám lasy. S velkým Z na začátku. Vypadá jako chuj. Vidíš tohle? Co? Ne, jo. Sakra. To není dobrý. Tak to tam žil schovák. Jak? Dva viewers, jak to? Nehraju hru, začneme hrát Watch Dogs. My first stream, streaming Safe House, playing Watch Dogs. Bratr, slyšíš mě odpověz? Vypadá jako chuj. A za chvíli. Sakra. To není dobrý. Jak? Fuky. Jak to? Nehraju hru. Začneme hrát Watch Dogs. My first stream. Streaming. Safe House. Playing Watch Dogs. Jsem vtipný kluk. Bratr, slyšíš mě odpověz? Ještě neodpovídej. WTF. Fuck. A za chvíli. Vidíš za chvíli. WTF. Hello and welcome to my stream! wait, that's not good. That's not good. Not at all. My mouse is so blinky dinky. So sexy. I like this. Very nice. No, tak jde na to. Jde na to! Jde na to! Pozbuď se! Pozbuď se trochu! Pozbuď se! Buď se trochu, chlapče, nebuď tak upjaté, nebuď tak upjaté. Hello and welcome to my stream. Sakra, já se smyslím, no, that's so bad, oh motherfucker. That's not good, not at all. Not good at all. So playing safe house. Fuck it, total. You can lose everything in this game, thank you, motherfucker! Bráško. Bráško. Bráško, jaký si nám dát mod? První, druhý, třetí. Povídej. Bráško.
prášku. Easy. To bude dobrý. A easy. A dám easy. Let's take easy! Ho, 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 ho. Fuck. Okay. Haló? Docela to křičí, co? Chcem slyšet? Co ne? Všichni jsou pryč, jo, ve městě je ticho. Ale tak to nezůstane. A bla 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 bla. To bude dobrý. A bla bla bla. Jdeme se někam podívat. Chach, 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 chach. Very sexy lady. Krista Alexander. Very nice name. Uklízečka 21. A byla uklízečka a je gay. A je bohatá, bohatá uklízečka. OK, praktická, realistická. Uklízí mrtvoly, velmi hezké. Může udělat nějaký pěkný zvuk, který odláká, takže je to vlastně... Tak se mu říká rozrušení. Nevím. A není rasista, ale nemá ráda nějaký lidi. Oh. A máme tu pěkný barák. Barák, tady by měl být přeživší. A velmi pěkný domeček. Supplies and guns. Very nice. No, tak OK. Nejdřív prohláme lokaci jenom na jedničku, to je na nic. To je na nic, to je na nic. Prohláme lokaci, zaučku. A našla pochoutku. Pochoutku. A nejsem tam žádný problém. Sprchy. A čtvrtina, pokud je prohlídnutý, kde mladit ještě něco. Zase další snack. Dva snacky dokonce. No, tak jdem se vydat na cestu do domu číslo 2. OK. No? Prosím tě, stupni si ten stream, protože já ti tam slyším dvakrát. What the fuck? Oh no, that's so bad. Oh my god, so bad. Aha, ty píšeš. Já myslím, že budeš mluvit. What the fuck? To se nevstavuje. I don't get this. Hej, brat. Počkej, ale to neuvidím ten četík. No vím, to potřebuješ dva minuty. What the fuck? Oh no, that's... Man! Počkat. Jedna blatrail easy dávku, díku, no ale... No jo, ale... Aha, ty píšeš. Teďka jsem říkal, že píšeš. Ty píšeš. Jak? Takhle. Ne. No to, tamto. Ne. Jo, takhle. Very nice, very shit. Úplně. Ne. Co? Ty Riku, to tam bude odřená. Co?
tak počkej, ještě jsem tady. To je very good, very kvalit. Tady vidíš. Very, velmi pod... Počkej, ale můžu mi tady to, nebo tady to? Tady to. Ne, nebo to. Ne, nech to být. Stěším tady to. A pojď streamovat. Já ti když tak řeknu, kdybych tě neslyšel. What the fuck, jak mi to chceš říct? Napíšu ti to. Ale já nebudu vědět, že jsi ho napsal, protože nemám upozornění. Co tebou dojdu? Počkej, to bych chtěl ale nějak, abych nějak nice... Nice zobrazil, jestli mi někdo píše. Streamuj. Ah, so sexy lady. Je gay. Ah. Investigate. That's not it. A dáme breach. Pre investigate na to, když... Prostě jenom oblídka okolí, za to breach se dostaneme i do domu. Bylo by dobrý vzít si pistoli a nějakou blejtku, náboje do té pistole. A nějaký jídlo sebou, kdyby náhodou. No, ne, stolik. No a můžeme vyrazit na cestu, víš co. A jdem tam, oh man. Super. A ještě jsme nedošli. Oh yeah, Ian Garcia, mladý atlet. Je to jiný survivor. A vypadá, že má nějaký poranění. A vzdory tomu vypadá zkušeně a stabilizovaně. A Krista se s ním nechce kamarádit. Přijmeme ho? Nebo ho odmítneme? Zkouknem, jestli někdo napíše něco pěknýho, jestli ho mám přijmout nebo odmítnout. Och, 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 jo, přesně jsem. Jo, tak jsem se rozhodl. Já ho přijmu. Oh, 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 yeah, man. Nice, two doors. Very nice, man. Two doors. No tady toho je. No, začneme s tím, že se přiblížila. Bla, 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 bla. Nebyli nějaký moc zombíci. Nějaký moc zombíci. Našla houbu. A jsou tam dvě sprchy, další survivor a připojil se. Tak se jdeme podívat na naše vrbčáčky, tady máme vrbčáčka. Je slabý, je to tady slabý. Middle class, nemá ráženy. A dobro. Proč? Přivřeš. No, tak tady ta možnost je very nice a používá se, když jsou třeba se moc nekamarádi, tak takhle hezky dáte sprýdnu rumor a třeba, že charity, že byl známý mezi kamarádem, ne, byl v novinách lokální, že poskytuje své služby,
bohatým ženám. Nevzdělaným bohatým lidem. Yeah. Tak, teďka jsou tady v tom pěkné baráčku. Jenom jí hledat. Počkej, jenom atlet. Někdo přišel. Jenom atlet. Chce to, aby jsme... nic moc teda. Tak prohledejte tu lokaci oba dva rovnou, ať najdeme něco užitečného. Doufám, že nás zombíci nepřisihnou. Oh, became closer to Ian. Very nice, very nice. Našli gazolínum a 5 snacksů. A polovina... Frustrated, oh my god, jsou frustrated, je jedna ráno. Sakra, jsou frustrovaný, nice. Naši stránka, snědla sušu, našli sušu. A jsou frustrovaný, nice, nice. No, výborně, výborně, nice, nice. Tak ok, tak ok, tak co dál. Kristo vyhodíme, Kristo. A je na taky metra. OK, so barikádovat. Takže Krista nám začne potichu a pomalu barikádovat a Ian si trochu popraví nohu nebo ruku zranění. A Ian ano, nádhera, to vypadá dobře. Vypadá dobře. Krista dělá velký nic a Ian se vyléčil. A Krista se začali hádat, výborně, začali se prát a Krista zase nic neudělala. Co dál? Ian, už nejsi zraněný, ale jak vidíte, jejich vztah není moc dobrý. Trál. Jaký pastičky? Ne. Oh yeah, modifikovat věci. Neumím moc, ale... Distraction umím dělat. Patrol outside. Watch for zombies. Snipe any zombies. Treat, collect, rest. Chtěl by to se dostat někam do nějakého jiného hezkého jiného pokojíčku. Taky je ne, prohledej to. Chlapče, a tady jak vidíte, pěkná mapka, máme tady... Takhle máme nějaký obchůdek s jídlem, nebo spíš jenom obchůdek a vedle je továrnička. Čekujeme chat, jestli někdo něco nepíše, haha. Ne. Cajk. Jdeme hledat. OK. To jsou strašidelné zvuky. Hodně strašidelné zvuky. Trochu se začínám bát a ohlížet se za sebe. Sakra, chtělo by to, aby ten Ian, ten pěkný klučina, se začal starat hezky o to, kde jsou zombíci. Report. Signal survivors with flashlight. Oh, nice. Se moc nestalo teda. Nic moc teda. A blablabla. Snědla. Jasně.
Sakra, jak to nereportoval? Oh, už je 9 hodin. Začínám se smívat. Deset hodin, blablabla. A... partička zombíků. Teď nic neudělala ta Krista pořád. Počkat, unsecure tanks. Všechny východy. 44, ale máme 4 barikády. Secured, fortified. Třeba jsem secured, nic moc. A jdem dál. A pořád má nějaký roztržky mezi sebou. Ah, je neděle. Nepokročila na barikádování. Sakra, snědal sušenku, to nějak nic moc nikam nevede. Začala být nuda, ale tak jsou 1 hodina ráno. Tak. Jejda, manuje. Fušky. Co? Fakt nevím. Jaký zombíci tam jsou. Ach, tak, OK, taky je ne. Zkus prohledat zase baráček, jestli něco najdeš. Co užitečného? Sinda snack, living room, screwdriver. Oh, našel šroubováček. A šachy. A 2 snacksy. Ještě co? A skoro všechny pokojíčky už byly prohledány. 89%. Uděláme se, jak jsme na tom se security reportem. 2 barikády, nebyly předtím 4 náhrou. Jejda. A další, tak se prohlédnuté, neprohlédnuté, unsekurované, unsekurované. Ne. 4 hodiny ráno. Snět snek, našel snek. A pokojíčky. A co dál? A 4 hodiny ráno, mohl bys někam vydat jen. Třeba do obchodu pro jídlo. By to tam... Počkat, to byla Krista, ne jen. Oh, co dělala Krista? Jo, barikádovala Krista. Jen je skoro ve všem lepší než Krista, ta uklízečka. Oh, proč mi to děláš, Kristo? OK, obchůdek a zbraně. Vida, jsou tam nějaký zombies. Jedno zombí venku, jedno zombí vevnitř. Asi pojem na akci, když jsem se teda nevrátil. Máme nějaký pistole? Jo, máme. Máme pistoli a nějaký blejdo. 7 nábojů, spoustu věcí, co to je, XO. Jaha, ona barikáduje. Vida. Oh fuck, what just happened? Oh my god, oh no, oh fuck. Jen se vrátil. Pak
vlastnit sušenku. Vyšlo slunko. Krista byla připravená na boj. Zombie prošlo dveřma do obývacího pokoje. Většina souboje probíhala ve třetí ložnici. Bratr dobrý, ale chtělo by to lidi, haha. Bratr pozvědaný a ba. Zapoj známosti. Udál. Tak jo, jdem na výpravku. Okej. Okay. Investigate. Vezmeš si handguna a náboj. O, jenom jeden náboj. Kido, antibiotika, painkillery. Máme docela léky, což je docela dobrý. Bandáže. Jídlo máme, jeden náboj, tak jo. Jen tam přišel. Tři zombíci vevnitř, jeden mrtvý. To je zlý, jen to koupí. Fuck, Jen. A to bylo celkem nebezpečný, nevydařené. Třeba najít survivory. Jedna mrzvala. Do mě. Počkat, kde? To je mrtvola. Počkej, tady je mrtvola. Tam je mrtvola. To je jen? Aha, mrtvola, tam byla nějaká zombíka. Nic, no. Ok, oblídni to. Krista. Oni spí. Věda obchůdek. 4 pokojíčky, 3 dveře, 5 okén. Přišli jsme o pistoli. Ok, Blade ho vezmem. Snad to neskončí tak brzo.
kolik zombíků? Dva zombíci vevnitř, jedna mrtvola. Sakra, zemře nějaký zombíci, jo. To umře, on umře. On umře. Snad ne. To nechci vidět, to bude rychlá hra, game over, man. Ne, nebudu to vypínat. Vidíme to.